Takže jsme v bodě rekonstrukce výborů. Zatím nezaznělo slovo předkladatele, takže já poprosím tento bod předkládat Petr Hrava, nechci tedy k němu vyjádřit jakožto předkladatel. Měl bych tuto chvíli otevřít tento bod, ale nejsem si jist, zda jsme schopni ho absolvovat. Proto žádám o 5minutovou přestávku na kluby, abychom se dohodli, jak budeme pokračovat. Děkuji. Technická Petr Hrabal. My se předáváme. Takže ještě někdo. Ne. V tento moment vyhlašuji 10minutovou přestávku na poradu klubu. Děkuji. Já dám přece na jistotu prezenci. Poprosím, připravme prezenci. Ať víme, že jsme usnášení schopni. Takže prosím, přihlašte se. Přítomno 30, jsme nadále usnášení schopni. Já poprosím o standardní. Usnášení schopni jsme, poprosím o tu standardní tabulku, toto, ano. Tak, není přihlášen někdo do diskuze, nicméně já nevím, jestli překladatel dokončil svůj úvodní řeč, takže já poprosím tedy překladatele, ať se vyjádří k návrhu tohoto bodu. Ano, já tento bod pro dnešek vztahuji a důvodem je to, že máme projednat několik veřejnoprávních smluv, které jsou v tuto chvíli důležitější než rekonstrukce výborů, ta tedy bude měsíc ještě počkat. Velmi se omlouvám, ale bohužel se podařilo protáhnout první dva body takovým způsobem, že už se zase dostáváme do krize. Vememe si z toho samozřejmě poučení a mám ještě v tu chvíli další návrh přeložit pod 4, což je odpis pohledávky až za bod 10, to je za ty smlouvy. Takže žádám o tuto úpravu programu. Dobře, takže procedurální návrh hlasovat o tom, že bod označený původním návrhem programu jako číslo 4, odpis pohledávky ve výši 537 000 bude přeložen za bod 10. Bod 10, protože se tu zmíním, je bod dodatek veřejnoprávní smlouvy a tak dále mezi městskou částí a Temerovou nemocnicí. Takže prosím procedurální hlasování, zahájíme procedurální hlasování. Hlasování číslo 27, pro 20, proti 0, zdrželo se 5, nehlasovalo 16, tento návrh nebyl schválen. Čili tímto se dostáváme k bodu nazvanému odpis pohledávky ve výši 537 491 000 Kč za paní GN, původní bod 4 a já předávám řízení schůze.